Máš krásný zadek. Nazdarek všichni, tady Pepis a vítám vás u dalšího speciálního dílu s hostem, Jirkou. Pa, pa, da, pa, pa. Píp. To budeš mít zase na mým úvodu. Každopádně, lidi, dneska jsme se rozhodli natočit Whisper Challenge. Dneska hoďte budeme... like pro to, že jsem se rozhodl jít tady do toho s tímhle Vietnamcem, kterýmu nebudu rozumět, jo. A běde, jak budeš mluvit vietnamsky, vole, to jsme si zakázali, jde asi. Vy to hlídejte. Pa, pa, da, pa, pa. Píp. Hele, takže jdeme na to, Jirko, slyšíš mě? Teď tě slyším, pustím si tam svou písničku tady. Slyšíš mě? A tak třeba... Tu pararararara, du pararararara, du pararararara, du tu dit. To je moje intro jinak. A teď začne... Druhá půlka je lepší, počkejte na to. Pes. Máš krásný pes zadek. Pes a kočička. Máš krásný pes zadek. A kočička. Řekni, co to je tu? Máš krásný Boži. Zadek. Pes a kočička. Dál. Jak se tam dostala ta kočička? Pes a Máš krásný zadek. Pes a kočička. A dál pokračuj. Máš. Máš. Pás. Máš. Pán. Máš. Páv. Máš. Pás. Začíná to na to? Máš. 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 Báč. Máš. Mluvíš česky nebo vietnamsky? Slyšíte mě lidi? Máš krásný zadek. Máš krásný zadek. Celou tu větu ještě řekni. Máš krásný zadek. Máš krásný. To nejde hrát. To s Vietnamcem to nejde hrát tohle hrát. To je z vymyslel úplnou blbost. Vůbec. Máš. Počkej. Máš. Pak. Ne, to nezačíná na P, nezačíná to na P, takže... Máš, máš... Tady úplně nebudu pusat. Ty mu rozumíš, jo? Máš... Máš... Váš, máš... Jo? Já druhý slovo... Máš... Máš rád... Krásný... Krásný... Počkej, vydrž, vydrž, vydrž hudba. Krásný... Máš... Krásný. Máš. Rádi. Krásný. Radši. Krásný. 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 Já bych měl... Nepopisuj to, řekni mi to ještě jednou. Pomalu. La, mi, si. Krásný. Ještě jednou. Máš. Krásný. Kratší. Krásný. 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 Jo. A to poslední bude studio, ne? Zadek. Máš krásný. Zadek. Zadek. Já ti rozumím zadek, ale to nedává smysl. Je to ono. Jo? Ty vole. Tak jo lidi, máme 300. Půjdeme pak na FOMO. Cože? Trošku jsem to dopil, cože? I nechám špinu. Půjde. Můžeš. Půjdeme pak na FOMO. Znovu. Půjdeme kam? Pak. Pak na. Půjdeme pak na. Fobo. Jo. Ne, ale musím říct, že ta vietnamština byla lehčí. Jsem říkal jo. OK. Mám to lidi. Miluju. Já to nemůžu říct. Miluju ty čo? To znamená, miluju psí maso. Ale neber mě to tak. Já sváně přinutíme Jirku k tomu, aby to řekl. To bude nějaká podělávka. Ty budeš mluvit vietnamsky.
miluju. Miluju. Tít. Tít. Miluju. Tít. Tít. Sex. Tít. Sýr. Tít. Miluju. Tít. Se. Tít. Sýde. Tít. Tít. T. Tít. Teď. Tít. Či. To je větnamský. Počkej. Počkej. Tít. Či. Tít. Če. Če. Miluju. Tít. Miluju. Miluju. Tít. Če. Tít. Če. Tít. Če. Tít. Če. No. Čo? A co má če? Tít. Tít. Miluju. Če. Miluju. Tít. Tít. Če. Tít. Je. Miluju tě i ty zvuky, co vydáváte, nejsou hlásky. Miluju. Miluju. Tít. Ti je. Čo? Čo? Jo? Ti je čo? Vemem mu to, vědě, vědačně a dobrá. Miluju si maso. Jo, přinutil jsem Jirku říct, že miluje si maso. Fakt? To si děláš srandu. Ne, miluješ si maso. Tak. Miluju tě. Miluju ty čo? Tě čo? A pojď. Měši to. Tak pojď Jirko. Ty vole, já nic neslyším. Co mám říct? Já nejsem Vietnamec. Ještě jedno. Já. Na? Nejsem Vietnamec. Vietnamec? Já. Ta? Nejsem. Ča, jsem? Vietnamec. Cože? Mluv s tou pusou víc. Nasledovat. Já. Nazdar, čau. Ča. Já. Píč. Cože? Já. Ča. Ne, ča to není. To je tvoje slovo vietnamský. Je česky, jo? Ča. Ne, není to ča. Ča. Na. Cože? Já. Já. Ha? Nad? Řekni mi to celý větou, co? Já? Jsem? Já? Já nejsem? Vietnamec. Oh. Je to správně? Jo, jak? Já nejsem Vietnamec? No tak vidíš, já jsem to věděl. Jo? Já jsem to věděl, že nejsi Vietnamec. Co do nás jenom hraješ. To bylo hnedka jasný poteď. You probably think you are better now, better now. You only say that cause I'm not better now. Not around, you know I never meant to let you down. Everything, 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 oh. You know I said that I am better now. Not around, not around. Let you down, let you down. Let it do anything. Oh. Bičikova. No. Dal bych si. Dal. Dal. Dal bych si. Dal bych si. Dal. Dal si. Dal bych. Dáš si mi. Dal. Dal. Dáš. Dal. Dal. Bych. Dál. Bych. Bych. Já nevím, jestli to zbraň nebo ne. Jo. Takže dál mám. Dál bych si. Si. Dál bych si. Bíčí. Bíčí koule. Ještě jednou. Dál bych si. Bíčí. Bíčí koule. Koule. Bíčí koule. Já ti dám. Pomalu, ještě jednou. Nosím holčičí tričko s kamínkama. Ještě. Nosím. Holčičí. Kalhotky.
nosím holčičí kraťasy? Tričko. Jak šortky? Jak můžu říct kraťasy, když řeknu tričko. Jak můžu říct přesabiky? Tričko. Nosím holčičí tričko. Tanga? Tri. Podprsenky? Nehádej oblečení! Tričko. Šaty? Tričko. Trenk... To? Ne. Plavky? Ne. Trenky? Ne. Šortky? Jak píš ti, ne? Když... Něco podobného šortkám? Ne, trenka? Šortka? Víš ti, když... Trenírky? Cože? Píš ti. Nosím holčiči... Trička? Cože? Nosím holčiči co? Cože? Nosím holčiči... To je správně, nosím holčiči... Tričko. Tričko? To je bole, blíž. Tričko. Kahotky. A já slyším kahotky, kahoty. Nosím holčiči. Tričko. Jedno. Tričko. Jedno. Na dvě. Tričko. Kraťasy. Na dvě. Zkusím znovu, co jsem říkal před pěti minutama. Třeba to neslyšel. Kapatky? Kratky? Co je? Vysprčil, že nejlepší věc, jako. Tričko. Tričko. Sexo? A jsi, ale blízko, ty hlásky jsou jako, to dává smysl, to aspoň zvukově podobně. Tričko. Ta. Ty vole, to je těžký. Nosím holčiči, co? Tričko. Tričko. Kabelky? Na mě služívá. Tri. Rovnátka? Tričko. Tričko. Já nevím. Pojď. Tričko. Tri. Tričko. Já to jsem řekl už tolik já nevím. Dobře, řeknu to anglicky. Je to tady? Nahoře? Nahoře. Ne dole. Tričko. Dobře. Nosím holčiči. T-shirt. Tričko. No. Já to řeknu anglicky, ale to řeknu česky. Co jsi mi někdy rozuměl? Tričko. Já jsem řekl T-shirt. Já říkám, řeknu to anglicky. T-shirt. Tričko. Dobrý, pojďme dál. No ještě to není všechno. No shit. Nosím holčiči tričko. S. T. S. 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 Řekni mi to. S kamínkama. Nosím holčiči tričko. S. Kamínkama. Kamínkama. Jo? Ale jsou pěkný ty trička. Já mu dám. Sakra. A já co dobu? Já se mohl si být s tričkem. Na zem. A já co dobu? Tričko a ty. Nevím, prostě paprsenka, podpátky, kabelka a pak. Já řeknu. Nic, řeknu mu to anglicky, třeba uhádá t-shirt. A já t-shirt a ty. Tričko? To je prostě, to nevymyslíš. Já jsem hrozně rád, že jsme to hodli, tam mě to trvalo trošku díl, to poslední. Jirkovi, ale ty to bylo dobrý celkem. Dík. Až na ten začátek. Až na ten začátek. I vietnamsky to dokázal, přičem máš rád psa. No lidi, doufám, že jste se všichni zasmali jako my. Fakt jsem se, vůbec jsem nečekal, že to bylo tričko, myslím, že to bude něco jiného. Každopádně. To je chytáček, kamarád, pěkný. Počkej, se budu dívat na video. Nezapomeňte nám hodit like za to, že jsme to všechno uhodli. Jak jsi to užil? Bylo to dobrý, ne? Dobrý to bylo. Si to. Dobrý to bylo. Dokonce se mi to tak líbilo, že přemýšlím, že natočíme stejný video ke mně.
Že to byla sranda. Fakt to byla sranda. No, každopádně já se s vámi teda loučím a vidíme se v příštím videu, lidi. Zatím čau. Čau.